Zdravím vás, lidičky, máme tady zase další unboxing a tentokrát Motorola G30. Takže se podíváme na to. A máme tady ještě k tomu aj obal, takzvaný knížkovej. Takže. Jdeme se pár do krabičky. Tenhle telefon by měl mít baterku 5000 mAh. A 128 GB vnitřní paměti. Takže zpakujeme v krabičce. Hnedka tady máme samotný telefon. Máme ho i v takovým tom pouzdře jakýmsi ochranným. Ale já myslím, že ho potřeba to pouzdro nebudeme. Takže to sundáme. Ale je to fajn, že na to myslej, že tam dávají ten obal. To jako jo. Tady máme ochrannou šprcku. Zhodíme. A bych aj řekl, že zkusíme teda ten obal. Jestli to tam jako padne. Ten obal je navíc Motorola, jakože. Že by měla být černá. No, zkusíme to. Jo, asi dobrý. Tak, ale my se ještě pojáme. Kam se dává simka? Ježiš, zastaraví mají tu jehlu. To já tak nesnáším. Bude zřejmě hlasitost, tady bude zřejmě, no, nevím, co to je. Mělo by tady být takzvaný hybridní slot, to znamená, že buď tam máme dvě simky, anebo simku a datovou kartu. Nevím, jestli je to úplně nejlepší řešení od výrobce, ale vzhledem k tomu, že tady je 128 GB RAM, tak by to asi neměl být takový problém. Protože tady mám bordel na stole, tak si tady radši ještě uklidím. Zkusíme ho zapnout, ten telefon. Tak schválně. Pojď to tímhle tlačítkem. No, vypadá to, že tohle tlačítko je nějaký to nastavovací. A? Tam to něco bliklo. Vypadá pěkně, ne? Jak telefon se jeví slušně. Píše se o něm, že co zač. Hello Moto. Hello Moto. 64 MP quad kamera na systém plus night vision. 6,5 palců max vision 90 Hz. 90 Hz to je slušný. Jo, 128 GB vnitř. Takže English Unity Status nechceme, chceme češtinu. Jdeme na to. Dobrý den, češtině se zkus pustit. Vložte SIM karty do držáku. SIM karty? Potom vložte držákovými kontakty směrem do obrazovky. Přeskočit. Připojení k Wi-Fi. No dobře, no. Vydávání sítí Wi-Fi. Jak to, že to nemůže najít Wi-Fi, no? Vyberte síť, jakože tady žádná není, jo? No to je blbost, tady je totiž. Trvá to nějak dlouho. Aha, hele, máme tady naši síť. Příprava telefonu může to trvat několik minut. Tak telefon se zdá být slušný. Vypadá to, že světýlko bude taky slušný. Je 64 megapixelů, to je zbytečně moc. To je fakt zbytečně moc. No to optika, to prostě, to ne je jako. Chviličku, bacha. Aha. Kopírování aplikace, ne, nechceme, tohle určitě nechceme. Ověřování údajů. Jsme tam žádný údaje nedali, akorát, že jsme chtěli češtinu, že jo?
No. Přihlaste se. No. Tak, slovo. Jasně, že souhlasím. Co mám taky jiného dělat? Chviličku. Nebudem zálohovat. Systém bude za okamžik připravený, to jsem zvědavý teda na to. Takže dávám. Tak, asistent, tak jo. Na předchozím telefonu totiž šli nastavit všechny možné jazykové mutace, jakože jazyky. A čeština tam prostě nebyla. Takže tady ty čtyři tečky aktivujeme asistenta, OK. Poslouchejte přes 70 milionů sklady v aplikaci YouTube Music. Nechceme. Nechceme. Díky. Takže musíme se naučit používat. Jo, takhle je zpět. Okay. Tak zpět. Jo, dobrá se poslední aplikace. Jo, přejít na plochu. Takhle, jasně, dobře. Takže. Dobře. Chceme tři tlačítka. Tak. To chceme. No. Jak dál? No, jak dál? Jak to dál pustím? No, jak to? Co s tím mám dělat jako? No, sláva. Takže tímhle měli vypínat, zapínat. Ne, tohle ne. Nebude mě nikdo špiclovat. Tak. Instalovanou střelnosti nad aplikací. Aktualizace dokončena, tak. My se podíváme do nastavení, jaký tam máme vizuálněcí tóny.
Tak. Zvukové efekty, narušit vibrace. No, já vždy vibroval. Tak, hlasitost více aplikací, co tady máme. Dobře. Zvukové efekty. Pokračovat. No. Dobře, zapneme. Čisté vysoké tóny, jo, může být. Čirý, vokalizér. Jo, no, dobrý, fajn, ale co vyzvánění? Co vyzvánění? Rozšířené nastavení? Vyzvání, tak zkusíme. Tak, jupí. No, takže, tak, aha, tak, tak, jo, aha, tak. Takže tady tím se vracím zpátky, cajk, dobrý. Tak se podíváme, co tady máme dál v tom balení. Tak. Jo, nějaká čeština by se tady našla. Takže blábolení máme, jedno, jo. Tohle je hrůza, prosím vás, kdo to vymyslel? Dávacím kartu za pomocí jehly. To je na zastřelení těch výrobců. Ztratíte jehlu a jste v řiti. Tohle nevymysleli. Tohle nevymysleli. Záchvaty ztráty výroby unává oči a nepohodlí. Takže nějaká čeština tady jak je. Máme tady nabíječku. Aha. Jo, on je takhle zabalený, aha. Ale napíšu tady někde, kolik to má. Jo, počkejte, tady je něco napsaný. Ale je to strašně blbě čitelný. Je to strašně, děsně, příšerně blbě čitelný. Input 100 až 240 V. 50, 60 Hz, 6,7 Ampér. Takže output 5 V, 10 V, 12 V, 1 Ampér, 2 Ampér, 1,67 Ampér, 18, 22, 20, takže okolo 20 W to má zhruba. Výroby na všichni jasný. Tady máme kablík USB-C k nabíjení a jinak už tam nic není. Žádný sluchátka, tady nic nepovíme. To teda si myslím, že mohly být lepší. Tak. Jo. Oka. No a co dál?
No, tak tam zkusíme dát SIM kartu teda. Kde máme tu jehlu? Tam jsme dali jehlu. No, jehlo, ukaž se. No, asi budeme čarovat. Takže jsme bez jehly. A už jsme bez jehly, vidíte to? Už jsme bez jehly. Asi jsem nějaký čaroděj. Jo, počkejte tady. Aha, jo, dobrý. Tak jo, takže přehodíme SIM kartu, tak na to jsem zvědavý. Aha, jo, jasně. Takže z tohohle telefonu, a to je ta Nokia, který tam nefungují data, takže tenhle telefon nedoporučuji. Mimochodem tady je taky jehla k vytažení. Takže šupí to přesto. Tak. No. Nokia je lepší v tom, že má na dvě SIM karty a na SD kartu. V tomhle je Nokia bohužel lepší. Ale ty jehly teda, to snad nemyslí vážně ty výrobci. Co pak, nechceš ven? No. Takže se to tam dává asi takhle. Jo, takhle by to mělo být v pořádku. Tak, a už máme SIM kartu. Klepnout a podržet. Ale no tak. Aktualizace ukončená. Jasně, nějaké nesmysly. Nejsou aplikace. Prý máme dokončit nastavení, tak to zkusíme. Tak, spustit dáme. Může to trvat několik minut. Jo, nyní skopírujeme vaše data. Můžete dál nastavovat. Dobrý, takže dáme další. Android, tak zapněte ho a odemkněte. Další. No a co s tím mám dělat? Použijte kabel původního telefonu. Co to je za blbost? Ale já takový kabel nemám. Nemám takový kabel. Nemám, kabel nepasuje. Ne. Mě to telefon není za použít. No, z toho nebudu mít. Cože? No, tak to zkusíme, no. No. Tak to zkusíme. Nechci nastavovat PIN. Ano. Když budete chránit svůj telefon, někde se vyflákáte, tak nikdo se do něj nedostane. A to je to, co nechceme. Ne, dobrý, budeme pokračovat. Hey Google. Souhlasím. Hey Google. Co? Dobře, souhlasíme. Ok, Google. Ok, Google. No, akorát proč tady mají malý k? OK, Google. Hey, Google. Skvělý nadhled. Ale já nevím, asi jo. Dobře. Hey, Google. No. Nechci. Tak, hej Google. Co to láduje? Hej Google. OK Google, hej Google. To je ten asistent. No.
Asistent nikdy není. Hej, Google. No. Lupy, kandář. Nechci. No. Asistent, tak schválně, hele. A co mám dělat? Co mám dělat? Nemůžu ti pomoct. A jsem rád, že tady mám ty tři tlačítka, to je fajn. Jo, tak to jsou věci, které jsou fajn. No, tak zkusíme nainstalovat třeba GuitarTuna. GuitarTuna! No, tohle chceme. Čeká na instalaci, to za blbost, já jsem nedal instalovat. To jsou věci, toto. Probíhá instalace. A jeví se to slušně. Bude. Ne, co nás zajímá je, jestli funguje datový přenosy bez Wi-Fi. Tak, ne, děkuji. Takže zkusíme, prvně musíme v nastavení změnit, že nechceme, aby jela Wi-Fi, takže nastavení. Tak Wi-Fi vypneme. Tak a zajímá nás, jestli nám půjde. Jo, tohle je dobrý. To když nemáte ty tři tlačítka, tak tohle nezasáhnete. Čištění paměti takzvaně. O tom říkám. Takže my chceme Google Chrome a chceme seznam.cz třeba. Použijeme to. Zjednodušený režim, dobře. Seznam. CZ zkusíme. Nejste připojení k internetu, takže zkusíme zapnout data teda. Tak, asi budeme se zapnout data. Tak. Mobilní síť. Roaming. Data během hovoru. Preference v sítě. No dobře. A jak to zapnu? Jak to zapnu? Používacím kartu. Co to má znamenat tady? No a jak zapnu data? Jak zapnu data? Lidi, mobilní síť. Mobilní síť, telefon. Používacím kartu, jasně. Že by tady? Mobilní přenos dat, jo, takže asi už to bude fungovat, bude zřejmě. Takže už by měly by fungovat data. No, jo, vypadá, to nabíjalo teda docela rychle. To vypadá slušně. Podezřelé rychlý je to. 4G. Ale jo, jasně, že souhlasím. Cože? Kdybych nesouhlasil, tak je to vypnete. No. Takže dobrý, takže tohle nám funguje. A teď ještě hlasitý odposlech. Zajímá nás hlasitý odposlech. Takže já si tam nadupu své druhé číslo. A telefon druhý.
A kde je to? Kde je číselník? Jak najdu číselník? Jo, tady asi. Aha, jo. Tak a zkusíme volat a zkusíme asi ty vyzvání. Tak lidičky, s telefonem už mám dlouhodobé zkušenosti, řekl bych, že ho chválím. Ten hlasitý odposlech by mohl být trošku výraznější, je docela slabý, ale v tom autě třeba to jakž takž nějak jde poslouchat. A co se týče telefonu, dá se tam udělat tmavý režim, což je paráda. To se mně líbí, protože to tolik nevybíjí baterku, tolik ten displej nesvítí. Co se týče takových těch ochran, jakože otisk prstů, PIN a nějaký ty gesta, ty já osobně nedoporučuju, protože, jak už jsem říkal, že když se někde vyflákáte, tak vlastně ty policajti se do vašeho telefonu nedostanou a nemají možnost oznámit vašim přátelům, co se s váma stalo a tak dál. S telefonem jsem spokojený, data fungujou, telefon používám a je to v pohodě. Funguje pěkně. Ještě bych dodal, že ty Motorola si automaticky aktualizují systém, klidně i třeba ve 3 ráno, a restartují automaticky ten telefon. Takže vlastně vám tam při té aktualizaci a potom restartu se vám ozve Hello Moto, to si myslím, že není úplně nejlepší. Myslím si, že by vám telefon měl zahlásit, je připravena aktualizace systému, potvrďte prosím, a pak až by se ten telefon měl restartovat po tom, co zadáte restart. Myslím si, že tohle Motorola nezvládají. Nevím, jak je to u jiných telefonů, ale myslím si, že by se to dalo řešit o mnoho efektivněji, protože když vám ráno Motorola řekne Hello Moto, tak nevíte, co se děje a jste z toho trochu v šoku kolikrát, jo. Zaslechl jsem příběh o tom, že dotyčná osoba si myslela, že to je budíček, vstala a začala se chystat do práce ve 3 ráno a měla vstávat až o 5. Takže to je takový docela zamyšlení. Motoroláci, teda výrobci Motorol, zkuste se s tím trošku poprat. A nebo jestli je to věc Androidu, nevím, netuším. Tohle je moje výtka, že se automaticky restartuje telefon a zauláká prostě nějakou tu úvodní lášku. S telefonem jsem spokojený, mohl bych říct, že ho doporučuju. Takže lidi, jestli jste dokoukali až semka, tak vám děkuju a klidně mě to můžete nějak lajkovat, anebo můžete mě přihodit třeba nějaký komentář, jestli jsem na něco zapomněl, jestli jsem něco dělal špatně, protože rád bych svoje videa vylepšoval. Na ten hukot se vám omlouvám, to vám vysvětlím v další videu, co to tady učí. Bude to o těžbě Bitcoinu. Tak se lidi mějte. Čau, čau.